Ahoj, tady je Radžníš. Vítám vás u kafíčka. Já ho tady mám už udělané. Musím říct, že dneska už jsem jedno kafíčko měl, že se mi moc zrovna kafíčko pít nechce, ale udělal jsem si ho. Udělal. A mrkneme se na něco, ne? Co nám karty budou chtít povědět, co máme vědět. Nebo máte nějakou otázku snad? Já vám ještě nevím, já tady tak sedím, říkám si, co z nich vlastně budu jako vykládat dneska, vůbec mi to nechodí. Co já z nich budu tak vykládat? No, uvidíme. Vytáhneme prvního, paní dělá, budeme už vědět. Anton. No, a mně chodí, že netradičně si k němu vezmu skripta. A mrkneme se, co nám vlastně Anton chce povědět. Takže. Představení. Si to přečteme. Mám 1000 jmen. Každý den mi můžete říkat jinak. Budu se zlobit, ale přesto vím, že jméno nic neznamená, že jméno je jen falešná berlička, proto si říkám Antoine. Všichni andělé tady, všichni jsou obsaženi i ve mně. Jmenoval jsem se Jan, Lukáš, Damian a zrovna teď se jmenuju Antoine. Určitě vás tím rozčiluju. Donedávna jste mi říkali mým starým jménem a na mé nové jméno ne a ne si zvyknout. A nebo se pokoušíte říkat mi novým jménem, ale skáče vám do tohoto staré. Věřte, jsem tu jen proto, abych vás naučil změně a jistotě mysli. Věčně se pokouším o vaše emoce, rozšiřuji váš emoční rejstřík. Jednou vám vadí, že kouřím, pak, že jsem řekl, že jsem přestal a přesto kouřím, že jsem slíbil, že přijdu, ale že teď to cítím jinak. Jednou vás překvapuju svou jadrností, pak svou jemnou povahou. Jednou si myslíte, že jsem úžasný a pak vás dokážu vytočit v minutě jenom tím, že v kuchyni mám rád pořádek. Jsem neustále jiný. Všechno ve mně existuje zároveň. No vydá ho. Tak to skoro vypadá, že se máme co učit. chodí mi tam hodně to jméno, že je potřeba naučit se respektovat volby druhých lidí. Úplně mi tady skáče teď takový ten díl z Přátel, kde Phoebe se přejmenovala na princeznu Konzuelu, která pak na konci samozřejmě se přejmenovala zpátky na Phoebe. Nicméně, ať i jméno, které si zvolím, je jakékoliv, tak si zaslouží úctu druhých lidí a vzít si jakoby tu. Teď nevím, co jsem chtěl říct. Úplně mi tady běží myšlenky mým životem, jak se lidé vypořádávali se změnou mého jména. Jo. Plus to, když jsem působil v televizi, jo, že mě tam zase viděli pod mým starým jménem. A pak, když zjistili, že mám duchovní jméno, a pak, když zjistili, že mám inkarnační jméno, no z toho byli úplně šílený. A pak mám zkušenost i opačnou, že si někdo v mém okolí změnil jméno. A říkal jsem si, no a kde je jako problém? Že jsem vlastně neviděl ten problém v tom začít té osobě říkat jinak. I přesto, že jsme měli za sebou nějakou historii. Že jako kdyby někde uvnitř některých lidí byla rigidní část, která se nechce vzdát starého světa a z jakéhokoliv důvodu. A to potom způsobuje to, že těm lidem něco vadí. Někteří lidé to pak vidí i jako útěk.
jo, že ten člověk utíká od sebe samýho, a že i pro ty lidi je velmi těžké akceptovat to, že ten člověk si prostě zvolil. Někteří lidé nezvolí za celý svůj život. Nezvolí nic, nebo málo, nebo ne tolik, nebo ne tak zásadního. Teď, když tady k vám hovořím, tak mi přijde velmi zajímavé, že se tady levou rukou porovnávám knihy v polici, jako kdyby někteří lidé měli chuť mít všechno srovnaný jak v regálku. Jo. No, ale život takový být nemusí, že jo? No, tak se pojďme podívat, co dál nám tady Antoine říká. Nebo co znamená, když nám padne do výkladu. Do vašeho života vstoupí velmi originální člověk. Alespoň si to o sobě může myslet. Když není originální tím, jak vypadá, tak je originální tím, co dělá. A když není originální ani jedním, ani druhým, možná vás na první pohled vůbec nezaujme. Pak je jisté, že jeho život skrývá mnoho tajemství, které vám odkryje, když se ho na něco zeptáte. Tedy ne v momentě, kdy se nezeptáte. Třeba najednou shledáte, že za tou fádní tváří žije neuvěřitelný tvor, který vás vždy něčím překvapí. Dost možná zjistíte, že jeho tvář není fádní, ale že vyzařuje. A dokážete si představit, že přesně takhle zajímavý život žijete právě vy? Jen se na něj podívejte. Je to neuvěřitelné, ale je to tak krásný a barevný život, jen to nevidíte. A pokud jste opravdu pečlivě prozkoumali všechny oblasti svého života a nic jste nenašli, buďte si jisti tím, že si pro vás život připravil opravdu něco tak nečekaného, že se z toho jen tak nevzpamatujete. Užijte si to. No výborně. Ani jsem to nemohl přečíst, a je to tady velkýma písmenama. Něco tak nečekaného. Pokud jste opravdu pečlivě prozkoumali všechny oblasti svého života a nic jste nenašli, buďte si jisti tím, že si pro váš život připravil něco tak nečekaného. No, tak to jsem zvědavý, co nám ten život připraví. Jste taky zvědaví? Možná by nám k tomu mohl napovědět ještě jeden anděl. Co si pro nás život připravil? Možná jiného anděla? Kdo ví? Mrkneme na to. Máťa. Mně přijde, že ty dva k sobě prostě pasujou. Tak se na to podíváme. A chodí mi přečíst padlého anděla Máťu jako kartu pro dnešní den. Právě dnes byste si měli odepřít sklenku alkoholu, pokud se necítíte dvakrát dobře. Možná si jen namlouváte, že ta sklenka to spraví. Jinak je možné, že strávíte celý týden po barech, kavárnách a jiných místech, kde se neřeší vaše problémy. Pokud pracujete s lidmi, překvapí vás náhodně vyslechnutý hovor nebo zpověď neznámého. Karta Máťa také přináší náhodné setkání se známou osobností vyšší svítivosti, což může být to, co pro vás tady Antoine chystá. A nebo pokud vy jste osoba vyšší svítivosti, možná vy počastujete někoho svou přítomností. Když vám budou hvězdy nakloněny, strávíte spolu příjemný den a to platí obou straně. A mně tady v těch kartách teď přijde úplně to nejdůležitější, že my jako taky ti obyčejní smrtelníci toužíme potom být v přítomnosti někoho o vyšší svítivosti, ale vlastně si máme uvědomit to, že sami jsme dost svítiví na to, abychom počastovali přítomnosti někoho z lidského pokolení. Jo, jak uvědomujete si tu oboustrannost, jak to funguje. Že někdy máme dojem, že bychom se ráno rádi probudili s Madonou v posteli a naopak my bychom mohli se probudit s někým v posteli, já to teď zlehčuju, ale rozumíte mi, jo, že vlastně my si máme uvědomit svou vlastní svítivost, abychom mohli také někoho potěšit. A já myslím, že to je prostě super.
Takhle se mi to líbí a takhle to nechám. Tak se mějte krásně. Pa, pa.